Prosím, máte slovo. Tak děkuji, vážená paní místopředsedkyně, kolegové, kolegyně, kolegové, ano, je to nový bod, my to určitě podpoříme, ale já tady znovu chci zařadit, a řeknu vám proč, tisk 41, bod 50, řešení krátkodobého ubytování. Řeknu vám proč, včera, když se podíváte na zprávy televize Nova, tak tam příslušný radní z Prahy Adam Zábranský za Piráty řekl, že krátkodobé ubytování se v Praze neřeší, protože k tomu Praha nemá nástroj. A mně už to přijde opravdu jako absurdní. Praha v čele s Piráty, STAN, TOP 09, KDU nemá nástroj a stejné subjekty tady ten nástroj blokují. Jenom připomínám, že ten tisk už je otevřen. Já ho tady nenavrhuji dozařadit. Já tady navrhuji, aby jsme ho doprojednali. A klidně to zamítněme. Klidně to zamítněme. Ale tím prostě dáme jasně najevo, jak se k tomu stavíme. Jestli vás nepřesvědčilo to, že jsem tady včera četl úryvky z usnesení různých soudních rozhodnutí na úrovni Evropské unie, tak vám přečtu, jak to řeší třeba Amsterdam, který určitě my tady všichni považujeme za svobodomyslné město. Ale já mám tady ty města všechna. Je třeba požádat o povolení. Toto povolení je placené. Od 1.5.2021 vyžadovaná registrace nabízeného ubytování do Národního registračního systému prázdninových pronájmů. Před každým poskytnutím ubytování musí být podána ohlášení městu. Ohlášení městu, to je právě to, aby to město mělo nějaké základní informace, kde je uvedeno datum příjezdu, odjezdu hosta. A teď pozor, prázdninový pronájem nesmí být poskytován déle než 30 dnů. To si myslím, že už je jako velmi tvrdé, to si myslím, že je zbytečné. Je to prostě o důvěře ve vedení města. A to tady říkám já jako opoziční poslanec a opoziční zastupitel. My tam svého primátora nemáme, ani svoji radu. Jestli oni potom tím nařízením rozhodnou nějakou přeregulovanost, tak je to rozhodnutí toho vedení města. A je paradoxní, že já jako zastupitel opoziční tady tlačím na to, aby vedení města mělo tyhle ty možnosti. Co se děje v tom centru měst? Je tam v těch místech ztráta určitá bezpečí, hluk, nedodržují se tam základní hygienické podmínky, nepořádek, ztráta soukromí, protože když se vám v těch domech mění ty lidi co 3 dny, tak se tam opravdu necítíte bezpečně, ale především se tím vylidňuje centrum města. Vylidňuje se tím centrum města. Tak to pojďme tady jednou, prosím pěkně, rozštípnout. Já jsem s tím otravný a budu s tím otravný. A jsem zvědavý, až tady v Praze teďka budou volby na podzim, jak si to ty subjekty obhájí. My tím, co tady budeme, co bychom schválili případně, pouze dáme možnost obcím si to na svém místě, na svém prostoru regulovat sama. A tím už my tady do toho jako poslanecká sněmovna nebudeme vůbec mluvit. Takže tolik stručně to odůvodnění. Zařadil bych to dneska jako na pevný čas ve 12 hodin. Myslím si, že za půl hodiny před tím bodem to zvládneme. Pustíme to do druhého čtení. Když to pak se zamítne, tak se to zamítne. Ale bude to nějaká jasná zpráva. To, co je teďka, je, že vlastně není nic. A Praha se vymlouvá na sněmovnu, sněmovna se vymlouvá na Prahu a to si myslím, že pro ty lidi je nepřijatelné. Děkuju. Děkuji za slovo. Já tady vystoupím s přednostním právem a budu reagovat na to, co říkal pan kolega Patrik Nacher. Už jsme to tady jednou probírali, takže se omlouvám, že zdržujeme. Myslím, že se tím zdržujeme všichni, ale vládní koalice už uvedla, že připraví vládní návrh, protože v tom, co jste předložili ve sněmovním tisku 41, žádná povolení ani registrace nejdou zavést. Protože jste tam navrhli, že se to bude upravovat nařízením, které se vydává v rámci rady, v rámci státní správy, takže není možné provádět další kroky nad rámec zákona, je možné použít pouze to, co je uvedeno v tom sněmovním tisku 41. Takže byl by to další zákon, který jsme tady k Airbnb schvalovali, který nefunguje. Už jednou jsme tady
když byl nouzový stav, schvalovali zákon, na základě kterého si živnostenské úřady mohou vyžádat údaje od velkých platform, jako je Airbnb. Ten zákon platí, dělali jsme ho tady narychlo, na koleni, nebyl dobře připraven a v praxi nefunguje a ještě ani jedna žádost nebyla úspěšně vyřízena. Takže prosím, nedělejme tady zmetkovitou legislativu. Pojďme to udělat pořádně, pojďme spolupracovat koalice opozice Praha. Já nabízím, pojďme si na to sednout klidně dneska, můžeme to probrat, budeme vás informovat, v jakém stavu to je, ale půjde to vládním návrhem, který připraví Ministerstvo pro místní rozvoj a je tam potřeba i spolupráce s Ministerstvem průmyslu a obchodu, aby to bylo v souladu s evropskými nařízením ohledně digitálních platform a připravovaných směrnic short-term rentals. Je potřeba spolupracovat s Ministerstvem financí, které má na starosti poplatky, protože se tam navrhuje zvýšení poplatku, protože bez fiskální regulace Airbnb nejde efektivně vyřešit. Je potřeba tam spolupracovat s digitalizací. Takže to jsou všechno věci, které je potřeba připravit pořádně. Jako vládní koalice jsme slíbili, že legislativa bude podléhat dopadům regulace, bude tam zpráva RIA a už se nebude opakovat, že tady v Poslanecké sněmovně narychlo a pod nátlakem schválíme zákon, který nemá ve výsledku požadovaný efekt. Takže takhle jinak do budoucna, pojďme to prosím řešit konstruktivně. Já chápu, že to je důležité téma a chci, abychom to skutečně vyřešili. A pokud bude spolupráce opozice, a já věřím, že se na tom shodneme, pokud hnutí ANO ve výsledku díky tomu, že do toho bude zapojeno, podpoří ten výsledný návrh, tak jsme schopni občanům slíbit, pokud potáhneme za jeden pro vás, že od 1.1. následujícího roku ten zákon bude platit a bude vyhlášen ve sbírce. Takže to je ten cíl, ke kterému bychom měli všichni směřovat, ale nemyslím si, že k tomu dospějeme tím, že budeme dělat, řekněme, lidovou tvořivost v Poslanecké sněmovně, bez toho, aniž bychom do toho zapojili příslušné rezorty, aby to skutečně splňovalo všechny požadavky. Děkuji. Děkuji, pane předsedo. Jen upozorním, jsme stále k návrhům na změnu pořadu schůze a vám zapnu 5 minut. Prosím, pane poslanče. Děkuji, abych legálně, protože nemám přednostní právo, tak klidně zařadím bod na 11.50, odpověď panu Jakubu Michálkovi a odůvodním teďka to zařazení toho bodu, protože jinak bych neměl šanci reagovat a bylo by to nefér, že ten, kdo má přednostní právo, tak tady v tomhle bodě může mluvit, aniž by navrhoval bod a já jako řadový poslanec nemůžu. Takže to vyřeším touhletou formou. Pane kolego, vaším prostřednictvím, paní předsedkyně, místo předsedkyně, já zdůvodňuji bod, který jsem zařadil, chci zařadit bod, reakci na slova Jakuba Michálka. Protože jinak nemám šanci a je to fakt jako jednostranná věc a to doufám, že takovýhle věci vy nebudete podporovat. To není můj návrh. Vy jste si to spletl, to je návrh hlavního města Prahy, kde vy máte primátora, to je návrh vašeho primátora a vy tady polemizujete se mnou, to je návrh zastupitelstva, kde vy máte většinu, kde to prosadili všichni zastupitelé, to je ta podstata a vy to sem pošlete, já to tady načtu, Hana Marvanová jako předkladatel to tady hájí a vy potom řeknete, že to je špatně udělané, tak to řekněte svýmu primátorovi, neříkejte to mně. Ale vy jste mu to neřekli, vy jste to takhle pinkáte. A potom primátor nám vynadá, že my tady nehájíme dostatečně pozici Prahy. A já tady marně jako říkám, že to je někdy těžký, protože ty problémy mimo Prahu, ty poslance zajímají méně. Budí světlé výjimky, jako jsou směnárny, taxikáře a podobně. Takže to je ono, ale já jenom říkám, že tohle jsou těšínský jablíčka, tak pojďme tohle doprojednat, vy si to mezi tím někde dodělejte na ministerstvu, pak to sem předložte, ale z těch informací, co já mám, tak je to tak komplexní návrh, nebo se uvažuje o tak komplexním návrhu, že to tady neprojde už vůbec to tady neprojde. A toho já se děsím, že sem přijde třetí verze a znova se to zarazí. Děkuji za